Čus, já jsem Šveryk, a zkoušu Šveryku z dalšího Robloxu a dneska lidi, tady máme minihru, která se jmenuje Retail Tycoon 2. Toto je další tycoon, který tak nějak trošičku navazuje na takový ty podobný tycoony, ve kterým si děláte svůj vlastní obchod. Pořád neustále rozšiřujete, furt tam dáváte nové věci, dodáváte tam zboží a podobně a furt se snažíte vydělat čím dál tím víc peněz. Tady ten tycoon já už jsem tak nějak jednou hrál, ale vím, že jsme to hráli jako se Savitarem, jakože spíš jakože jsme si to prostě jen tak jako zahráli jen tak pro srandu. A vím, že se mi potom nějak už do toho moc nechtěl, protože tady bylo strašně málo věcí. Nicméně ten tycoon prošel docela dost velkým upgradem, co jsem tak koukal, a teď v tuto chvíli to hraje 14 000 lidí, takže už asi nejspíš ta hra došla do fáze, kdy je opravdu jako dobře hratelná a vypadá to, že to asi nejspíš už konečně bude dobrý. Takže pojďme se na to dneska vrhnout, pojďme si dneska tu hru vyzkoušet. Já jsem si založil nový save, abychom to měli úplně kompletně od začátku. Ale pokud byste chtěli z toho dát takovou menší minisérii, tak napište mi to hlavně dodají do komentářů pod tohoto videjko a nezapomeňte tam hodit like, abych věděl, že o to fakt máte zájem. Takže jdeme se to pořádně vrhnout. Tady na začátek máme samozřejmě nějaký menší tutoriál, já si to radši projedu, protože nikdy nevíte, jestli tady náhodou nebudeme mít nějaký nový věci, který jako bych úplně totálně jako zapomněl. Nicméně se mi hrozně líbí ten stavitelský mod, kdy vlastně vy máte kameru takhle ze zhora a vždycky si vezmete nějakou určitou věc z vašeho inventáře a můžete si to placenout kam chcete. Co se mi strašně líbí, teda koukám se z vašeho inventáře, to teda není, protože to musíte dát jako platit, ale OK. Nicméně tady můžu koukám dát tady rovnou i ten freezer, ale on mi to furt neustále dává, abych já kupoval tady tohleto, jo. OK, tak teď máme teda koupit kasu. Koukám, že tady dokonce je potom nějaká ta automatická, to je self checkout, jasně. Dobře, takže tady dáme teda checkout counter, tak já to otočím a dáme to asi nejspíš takhle tím směrem, aby to bylo vždycky na tom konci. Prostě why not, jo. A takhle to máme teda nějak vyřešený. Tady potřebujeme zároveň ještě nějaký auto, pickup. Dobře, máme takovýhle truck, tak já si ho tady takhle hezky spavnu, nechápu, protože mám růžový. Vlastně já celý tohoto mám růžový, to trošičku taky nechápu, ale dobře. A mám ho teda dojet prej do nějaký určitý lokace, kde mám asi nejspíš teda jako nahrabat nějaký jako věci, co právě my budeme prodávat. Což podle mě není teda problém, já si osobně tady tu cestu teda jako pamatuju, protože tady ta cesta byla už právě jako i předtím tady. A tady vlastně teda nabereme teda věci, které vlastně budeme prodávat. Mám takový jeden, že my to právě musíme všechno nakoupit, pokud si to nemýlím. Buy goods, ano, hele, čušte na to. A tady odsud teda můžeme kupovat všechno možné. Vypadá to, že mě teda doporučuje, abych zatím koupil takovýhle nějaký konzervy a podobně, takže koupíme konzervy, jednoduše, protože ty se dají teda dávat právě do těch míst, co jsme si teda nakoupili. A každá má teda dvě položky, nebo jak to mám chápat, počkej, buy goods, jasně. Já můžu, počkej, já si schválně nandám co nejvíc toho, co můžu. Možná bych bral ještě takhle hezky za tu pětistovku, ne, to nemůžu, možná takhle ještě, a 10. Jo, a mám plný nákladák. Ty kráso! To se mi docela dobře teda narvalo do auta, teda docela hustý. Takže teda dojedeme teda zpátky k nám domů. A já budu doufat v to, že teda to bude mít nějakou určitou dobu, jakože třeba hodně dlouho, že nebudu muset teďko nikam jako reálně jezdit, ale těžko říct, jo. Ono je možný, že jako automaticky se nám to tam do toho nandá, že do jednoho se třeba vejde stovka, jo. Takže já budu mít vlastně stovku na skladě a to je jako všechno, že jo. Unload truck. Jak se to hází? Ježíš Maria, OK, tak to jsem trošku nečekal, že tady takhle vyházejí prostě tyhle ty věci. Já si tady teďko takhle hezky zaparkuju, abych to takhle měl. A vylezem ven. Dáme open shelf menu a já teďko teda musím teda nandat tady nějaký věci tady do toho shelfu. Jo, tady vidíte, co všechno teda můžeme prodávat právě tady v tomhletom. Jsou to nějaký hračky, konzervy, mám jich jen 150, tak WTF. Docela zajímavý, tak dobře, tak máme teda 150, ne 300, to je docela zvláštní. Potom tam můžu prodávat nějakou velkou elektroniku a malou elektroniku, tak tam teda dáme canned food, dáme to sem, jasně, do jednoho se vejde 81, ty kráso. No tak to bude ještě hodně vtipný. Teďko musíme samozřejmě najmout nějakou pokladní, kterou samozřejmě ale nemusíme mít, co tak jako vím. My ji nemusíme mít, protože ono stačí, když já tady u tohohle takhle budu krásně stát a jo... Mělo by to fungovat, já si pamatuju, my jsme si vždycky z toho potom dělali srandu, že já jsem u toho stál a prostě prodával jsem, jo. Ale nevadí, když jsme, já si tady teda tu pokladní asi nechám, přece jenom aspoň se můžeme věnovat k dalším určitým jako věcem, co třeba jako například, že bych tady třeba nakoupil nějaký další poličky a všechno možný. A uvidíme co a jak dál. Nicméně já tady vím, že ještě můžeme si koupit i další parkovací místo, což by se reálně asi podle mě hodně hodilo. Kolik stojí parkovací místo? Tisícovku, ty kráso, tak to je docela darda teda, no. Když to otočíme, parkovací místo bychom si mohli dát sem a počkej, další je za 2000, jo, aha.
Já myslel, že celkově jako tisícovku a další taky za tisícovku, no tak evidentně ne, no. Tak to je docela, no, naprt, no, co si budem. Ale aspoň máme teda dvě místa, a aspoň nám může teda přijít daleko víc zákazníků a bude to daleko lepší, si myslím. Takže oni si teďko tady vybírají ze dvou různých nějakých, prostě konzerv a oboje dvoje jsou stejný, kámo. Tak schválně, co si vyberou. Třeba konzervu? Polívku, je to vlastně ta čínská nějaká kuřecí nudlová polívka, ty krásu, zajímavý, v konzervě. A, ale počkej, on si teda nevybrali, ani jeden z nich si nic nevybral, já ty jsi se měl legraci, když jo, možná jo, jedna ženská si vybrala za 20, možná za víc si tady vybrala, možná jo, za $60 si vybrala věci. Ty krásu, když si to tak vezmete, $60 je v přepočtu asi, dejme tomu nějakých 1500 korun, takže za 1500 si tady nakoupila nudlovou polívku do hajzlu. To je docela dost předražený, co si budem. Tak či tak, hele, máme teda ale docela dost takhle tady jako nakoupenýho zboží, takže bychom si mohli teda pomalovali jistě tady nějak začít jako nějak trošičku něco jako dělat dohromady, jo. Přičkej, si zakouknu, já se takhle můžu odtáhnout a můžeme se takhle rozšiřovat. Vidíte to, ty kásy, to může být šíleně obří, ale teda docela dost to teda všechno stojí, tam tě koukám, že je pro Game Pass, takže to nic. Ale ty krása, to je obří jak svin potom ten obchodák bude, no to bude ještě zajímavý. OK, takže teďko bych teda si mohl tady samozřejmě dát nějakou další poličku, abychom měli samozřejmě víc věcí, si myslím, že by mohlo být daleko lepší. Mohli bychom tady dát freezer, kolik stojí? 750, tohoto stojí taky 750 a tohoto stojí taky 750, no dobře. Small produce bin, OK, to stojí málo. Ale přemýšlím nad tím jako, co teda jako vezmem, rek, to taky asi ne, no tak dobře, tam tady teda ten freezer, jo, dáme si freezer jeden a víc, navíc ani nemám, dobře, takže mám jeden freezer, OK, tak pojďme teda asi nejspíš teda dojet teda někam zase tady s tím naším krásným nákladáčkem. Já se hlavně pak musím si mít ty barvy, to je šílený, já nechci mít růžovou, boha. Tepe, já nevím, jako, kdo mi tam sakra přednastavil růžovou, já to nepřednastavoval, jsem si na začátek nemohl vybrat, jakou chci barvu, prostě automaticky mi to dalo takhle krásnou růžovou, to je hrozný. OK, takže jsme teda tady, buy goods, a já bych chtěl teda koupit něco teda, co můžem dát do lednice. To ale bude někde dole, ne? Small appliances, jasně, že počkej, kde to je, kámo? Já třeba jako nevím, kde to můžu najít. Small for... Kam já to tady třeba nemám? Proč to tady nikde není? Co můžu dávat prostě do lednice? Ha, tady počkej, cold food, já jsem na to zapomněl, sorry. Zapomněl jsem, že to tady prostě takhle vyobrazený, no tak nevadí. OK, takže kolik to teda můžeme koupit? Za 150, za 300, za 750, anebo to už asi nic, dobře, takže 50 to můžu koupit. A ještě můžu koupit za 150 dalších 10. Dobře, takže easy, nemáme teda úplně kompletně narvaný teda na ten nákladák nebo prostě pickup, ale můžeme teda konečně aspoň něco takhle jako tam jako zas odvést, jo, třeba prostě budeme za to prostě získávat daleko víc peněz. Tak či tak, ale já budu muset teďko jako docela dost teďko čekat, než se jako vydělám nějaký peníze, abych mohl třeba prostě jít jako sem zpátky a mohl koupit vlastně něco novýho, kápem se. Takže hele, to můžu takhle odtáhnout, zajímavý. Já zajdu teda dovnitř a já teda dám stock shelf a dáme si cold food a to dáme sem. Já si takhle můžu vybírat, co tady určitě je. Aha, takže já nemusím dávat takhle tu chicken soup dvakrát, ale já tady můžu dát třeba fazole, jo, tak dáme třeba sem fazole. To je hustý, že se takhle můžeš vybrat. Tady máme mlíko a tam další můžu mít třeba maso mražený, anebo tady nějaký led, nebo vajíčka, jasně. Tak to je hustý, to jsem nevěděl, že takhle si můžete vybírat jako mezi tím takhle, to je docela zajímavý, to se mi celkem líbí. Nicméně ještě mě napadlo, že bych si možná tady postavil tenhle ten další shelf a jde za 500 další. A vlastně, abychom mohli vybrat, no počkej, abych si tady mohl dát ještě další dva, že jo? Prostě máme další dvě věci, no tak to potom bychom mohli teda nějak vybrat, nějak to tady dát dohromady. Ale musím vydělat další tisícovku, abych to mohl nějak udělat. Tak já se čuště na to, teďko docela lidi kupujou, jak tady najednou z ničeho nic mám pro další věci, jako ty fazole nebo mlíko, tak najednou přijíždějí lidi a chtějí prostě něco jiného.
nebo kupujou to, což jako na mě je docela dobrý, já jsem spokojený. Prostě náš obchod se začíná rozjíždět, což je mega, mega super. Nicméně 470 stále si teda ten další třetí nemůžu koupit, tak či tak, když dám manage store, tak si jo, můžu si vybrat barvu. Takže dáme si červenou, prostě moje klasická barva, takovou tmavší si dáme, se mi líbí. Můžeme si tady dokonce vybrat i hudbu, která nám tady bude hrát, dáme dance. Zajímavý, já si teď tady koukám na tu hudbu, ale jako ty kráso. Zajímavé věci, no. Nicméně tady koukám, že jaký máme teda hodnocení. Dekorace 0%, no, 0 hvězdiček. Groundness, všechny hvězdičky, že tam moc jako lidí nechodí. A shelter, plný hvězdičky, takže paráda. Jinak další věci jsou teda coming soon, takže nevadí. A nicméně tady to je taky coming soon, to tam zatím teda dát nemůžeme. A dáme tady... Zatím asi tam dávat nebudu dávat nic, žádný popisky. No nevadí, jo, ok, už máme teda přes 500, takže já koupím teda další shelf. A hodíme ho, počkej, já přemýšlím třeba takhle, protože takhle blíž to dát jakoby nemůžem. Koukám, že si přišla nakupovat i Katarinka, takže super. A tady do tohohle bychom si mohli dát, že já koukám na to, že já už jako nemám další, jo. Když dám tady canned food, jasně, mě si automaticky, jo, já už to vidím, že mě si automaticky dal největší počet tady do těch dvou, já teďko nemůžu dát nic sem. No tak to je docela dost na prd teda, co si budem. Jinak můžu napsat, že co se. Řeknu vám, chtěl by to ještě koupit teda jeden tu polici, jednu takovouhle, na to zboží, na tyhle ty konzervy a podobně. A že bych teda najel ještě, no přijel tam ještě nakoupit nějaký věci, nějaký jako zboží. Nadali bychom teda tady do těchto těch dvou a... Že bych měl kompletně jako všechno takhle plný, i když teda jako co si budem, teď to moc plný nemám, to už mám tak jako z poloviny vykoupený. Ale myslím si, že by se to celkem hodilo, že bychom měli takhle zase aspoň víc věcí a že nám by nám prostě přijíždělo víc lidí a víc by se aspoň kupovali, jo, jako podle mě by to bylo takhle celkem ideál. Takže, vidím to na to teda, že jakmile teďko vydělám další tu pětistovku, tak to teda sem hodíme. Jenom čekám, až mi teda někdo tady dá těch 10 dolarů, abych to mohl koupit, takže prosím, už si někdo něco kupte, tady mlíko nebo cokoliv. Já spíš ty prachy ztrácím kvůli tomu, jak mám třeba nájem a podobně, takže pětistovku, dobrý a... Počkej, proč mi to přijde, že to nějak jako divný? Vidíte to? O to je takhle jinak, ty kráso, zajímavý. Dobře, no takhle, máme to tady takhle teda hozený a já jdu teda nakoupit teda nějaký jako jídlo a podobně, ať to máme teda zase kompletně plný, i když teda budu muset asi chviličku asi čekat, než jakoby vydělám nějaký peníze, abych vůbec mohl něco koupit. Tak či tak prostě tam dojedu a něco naberem a prostě když tak počkám, prostě než se mi vydělat nějaký prachy, ježišmarja, to auto teda jezdí jak magor teda, co si budem. Na 96 km za hodinu jedu. OK, no, tak jo, koupíme teda nějaký věci. Potřebuji canned food. Buy 10 for 100. Aha, takže 10 za stováka, jo, no, tak to je docela dost teda jako zlodějna, co si budem. Ale jako dobře, no, co si mám jako s váma jako dělat, takže takhle teda nakoupíme zboží. Mám teďko u sebe teda 40. Dobře, no, tak ještě můžu dát další pád, jo, dobře, čekáme si, třeba ještě mi nepřijdou peníze, ještě, jo, dobrý, díky, ještě by mohly přijít nějaký prachy, další, díky, takže máme 70, jo, tak to bychom teda nějak jako asi mohli tam něco nandat, jo, že jako jsem mohl koupit další, ale nevadí, když tak se ještě vrátím jednou, no neva. Tak, pojďme to tady teda unloadnout a pojďme to tady teda naházet teda do těch shelfů, takže, já to vidím jednoduše, teda tohleto, 35, jo, jenže já bych teda jako daleko míň tam do toho dal, ale dobře. Pojďme na tohleto sem, 35 mám teda, jo, takže musím se teďko vrátit zase zpátky a zase přivést něco jinýho. Šmaria, prostě nemůžu tam prostě si dát, že chci třeba tady do tohohle jenom nějaký určitý počet, jako kolik toho tam do toho chci dát. Ne, nemůžu. Takže nakoupíme teda další, takže šup, takhle to tady hezky nakup a ještě můžu dát tady zapát, jo, prosím ještě nějaká dvacka, že mi nechce přijít třeba, abych měl teda stováka u sebe. Tady vypadá to, že asi ne, dobře, no tak teda jedeme odsuď, dobře, jedeme tady odsuď a jdeme to tam teda zase unloadnout a tentokrát už bychom teda měli mít všechny police úplně kompletně plný a já doufám, že už lidi budou spokojení s tím, že jako tady toho mám jako dostatek a prostě teď už potřebuji jenom vydělávat peníze, no, jak to říct, no, prostě jenom vydělávat peníze, abych mohl prostě potom dál jako pokračovat a tím pádem tady dáme tohoto červený, dobře. Toto jsme teda ještě nenabízeli, takže máme kompletně všechny police plný a mám tady dokonce ještě jedno mlíko teda. Dobře, tak vypadá jako velmi cool to vypadá takhle a teďko fakt už jen potřebuji vydělat pořádný prachy, pak zase nakoupit zboží,
vydělat prachy a pak teprve můžeme teda asi nejspíš nějak to tady jako rozšiřovat, že bychom třeba v příštím díle bychom si mohli dát rozšíření třeba, počkej, když dám build, takže bychom mohli rozšiřovat třeba to naše místo tady, jo, že bych si takhle postavil až takhle po ty hranice a měli bychom za tím to takhle velký obří bychom to tady měli a ty kráso, tam bychom toho mohli prodávat, to by bylo hodně cool. Vlastně když si tak vezmu, tak tady na to kouknu na ty volsy, kolik stojí jedna vols? 200, no tak to potom teda budu muset jako vydělávat hodně peněz, no. Ale to nějak dáme, já tomu věřím, tohle to vypadá jako docela jako zajímavý simulátor nebo zajímavý tycoon. Musím říct, že se mi to celkem líbí a že to třeba možná budu hrát jako i v pozadí, abych třeba nahrabal fakt nějaký ty prachy. A uvidíme. Tak či tak, pokud se vám video líbilo, hoďte určitě like lidi a my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího pokračování, když to do tycoonu, kde prostě budeme muset nějak pořádně vydělávat prachy, aby jsme se někam hnuli. Takže zatím se mějte, zatím čus.